den, já vás moc vítám u nás v knihovně v Horní Líči. Chtěla bych vám trochu představit, nebo i tak trochu naši obec. Naše obec je spádová obec, má 1300 obyvatel, takže není to až tak mnoho. Máme zhruba 8500 svazků. Čtenářů k nám chodí, nebo je u nás přihlášených 400 dospělých a 100 dětí. Čtenářů, já vždycky říkám, že je u nás mnohem víc, protože na jednu kartu chodí vlastně celá rodina. Pravidelně se tady zase před tou covidovou dobou začali scházet seniori, vždycky jednou za měsíc, takže pro ně jsem vždycky chystala program, ať už někdy jsme si třeba promítli film, měli přednášky zdravotnické, o první pomoci, severská chůze, bylinky a tak. A potom jsem také pro ně začala organizovat výlety do blízkého okolí, do Valašských Klobouk, do Vysokého Pole. Takže to opravdu velice přivítali. Z takových akcí, takových top, co jsme mývali nebo dělávali a zase v tom budeme pokračovat, určitě vždycky v červnu čtenářský piknik pro děti prvního stupně tady nad knihovnou. Je taková krásná myslivecká chata v krásném prostředí zelení, takže tam vždycky ten první stupeň se vystřídal po dvou třídách, takže jsme četli a různé hry hráli a tak, a bylo to strašně fajn. No a také jsme se připojili do projektu Bookstart. Naše knihovna vlastně vykonává pro tady těch okolních 6 obcí, kde jsou knihovny s dobrovolnými knihovníky, tak pro ně samozřejmě děláme v rámci regionálních funkcí ty odborné činnosti. Knihovna v dnešní době asi musí umět vydobít svou pozici. To všechno se může udát za předpokladu, že máte lidi, kteří to umí. A Lídež má štěstí na svoji knihovnici, protože je to profesionál a díky tomu ta knihovna je ve stavu, jakém je. Tak nevím, jestli je správné, abych začal hovořit o tom, že jsme získali nějaká ocenění. Jestli si dobře vzpomínám, tak řekl bych, že téměř všechny, které bylo možné získat. A to už vůbec nehovořím o tom, kolik ocenění získala právě moje kolegyně Věrka Povalačová za tu svoji práci, protože si to bez ní neumím představit. No a tak bych chtěl taky jako popřát, aby ti lidi v tom prostoru té knihovny viděli takovou jakousi oázu v té dnešní době, v té poměrně složité, hektické době. Tak to si myslím, že je moje možná takové přání na závěr.